Zdar, v dnešním videu se dozvíš, jak zvýšit sílu na bench pressu, naučím tě základní techniku, moje tipy, jak jsem já osobně zesílil a mnohem víc, takže se pohodlně usaď a pojď se podívat na to, jak vymaxovat tvoje PR-ka na benchi, a to chceš. Tahle silová série je na Hero Hero. Rozhodl jsem se tohle video zveřejnit, protože si myslím, že vám mohlo pomoct. Takže pokud mě chceš podpořit nazpět, tak se do téhle komunity připoj. Věřím, že ten edukační obsah ti to fakt vrátí. Vidíme se tam. Základ rozhodně bude rozumět technice. Takže na tu se přesně teď podíváme. Techniku si shrneme do 3 bodů. Bod číslo 1 je takzvaný mostování. Určitě jste to už slyšeli. Jedná se o to, když hezky ramena dostanete do zádu, na lavičku, hrudník je nahoře. Takže to je u benče velmi důležitý, protože tím, že budou prsa nahoře, přebírají práci, a za druhý zkracujete si rozsah pohybu, takže ten pohyb nemusíte dělat tak dlouhej, ale za mě je to hlavně kvůli té bezpečnosti. Ramena potom s lopatkou dáte dolů a zamknete je. Bod číslo 2, pevně se zapřít nohama a zpevnit střed těla. Měli byste fakt ty nohy mít zapřený, ty nohy tam dělají strašně moc, ale o tom si ještě povíme. Třetí bod, osu si chytneme dvojnásobná šířka. Ramen pomyslně se ji snažíme lámat, tím aktivujeme křídla, který nám budou pomáhat při cestě dolů, aby to brzdili, aby se tolik nevysílali prsa. Bude to zase strašně důležitý. Pohyb není čistě dolů, je takový oblouček. Jdete z vrchní fáze obloučkem dolů, pokládáte osu zhruba na bradavky, zase stejným obloučkem nahoru. Lokty směřují šípovitě podél těla. Vždycky se u bench pressu chcete dotknout hrudníku a jít nahoru. Pokud byste totiž se nedotýkali, tak za prvý ten rozsah toho pohybu není takovej a za druhý, kdybyste chtěli soutěžit, tak vám tohle opakování neuznají. Dech je tady velmi jednoduché, když jste nahoře, nadechnete se, jdete dolů s výdechem, jdete nahoru, protože vždycky s výdechem jde síla. Je možnost, když jdete hodně opakování, že se můžete nadechovat cestou dolů, ale výdech bude vždycky cestou nahoru. Teď se vrhneme na 6 chyb, který většina lidí dělá a já když chodím po fitku, tak je vidím a není to dobře, zase limituje vás to. A jdem se podívat na jednu po druhý. První chyba, lidi u bench pressu zvedají hlavu. Když jdou dolů, tak zvedají hlavu a zase jdou nahoru. Je to zlozvyk, takže dá se to odnaučit. Benefit silovej to žádný nemá, akorát si můžete zablokovat něco, vypadá to špatně. A nejsem si teď jistý, ale myslím si, že na soutěží to je neplatný pokus. Takže hlava je vždycky na podložce, silově vám to fakt ničemu nepomůže. Jestli to někdo dělá, odnaučte se to. Druhá chyba, při bench pressy se mu zvedají ramena od lavičky. Vždycky jsou ramena na lavičce, někomu se stane, že když jde nahoru, tak je odlepí. Snaží se ještě ten bench press vytlačit o něco vejš, což je zbytečný. Bohatě stačí takovýhle pohyb, ramena jsou na podložce, neděláme tam tu protrakci, je to akorát o zranění, můžou vás toho bolet ramena. Takže ramena pořád vzadu, vytlaknete, tohle je maximální rozsah, nejdu ještě o ty 2 cm, co bych zvládl. Asi nejvíc častá chyba je, že lokty jdou takhle nahoru na úrovni ramen, vždycky lokty jdou šípovitě. Takže když děláte takhle bench press, akorát vás budou bolet ramena, vždycky lokty podél těla. Čtvrtá chyba, taky velmi častá, nejseš zpevněnej. Vidím to u strašně lidí i u klientů, když benchují nebo tlakují, tak tam jsou jako žížely a během toho, jak jdou dolů, tak se jim takhle vrtí trup, to samý nahoru. Vždycky ten střed zpevněte, snažíte se být zpevněný, pouze vykonává pohyb rameno a loket hezky dolů nahoru. Tím, jak budete zpevněný, fakt ta síla bude brutálně lepší. Je důležitý se naučit používat hluboký stabilizační systém, o tom si tady rozhodně popovídáme, protože je to zajímavá téma, která mi zase pomohla ze spoustu cvikama. Takže u benče buď stabilní, nechceš se tam takhle hýbat, když jdeš dolů, hezky pevnej, dolů, nahoru. Pátá chyba je, že nemáš pevný nohy. Nejseš nohama opřený na zemi, vlastně ti tam tak nějak vlajou a to dělají hlavně začátečníci, protože ty nevědí, že ty nohy jsou u toho benče extrémně důležitý. Z těch nohou jde síla. Ty, když je nepoužíváš, tak se strašně moc ubíráš. Bench je komplexní cvik, i nohy se tam používají střed těla, takže ty seš nohama na zemi pevně opřenej. Když seš dole, tak jakoby i těma nohama zatlačíš, zatneš zadek a to ti extrémně pomůže. Tohle, když se naučíš z začátku, to možná nepůjde, nebudeš mít ten dobrý timing, ale potom, když se naučíš používat nohy, tak ta síla ti půjde strašně rychle nahoru. Šestá chyba, nemáš zpevněný zápěstí. U benče se ti takhle prolomí vůbec, ani už to nevypadá zdravě, tě může napadat, takže vždycky se ho snažit mít rovný, myslet na to, ať se ty svaly posílej. Jak to bude se sériema?
U benche bych vždycky šel pyramidově nahoru. To znamená, že začnete s osou, budete přidávat kotouče, dáte si třeba 3-4 zahřívací série, samozřejmě před těma sériema ještě warm-up, a tím se dostanete na tu váhu. Těmahle zahřívacíma sériema se nechceme nějak extra vyčerpat, takže vždycky jejte třeba tak na takových 60, maximálně 80% vašeho výkonu. Další série, co bude pracovní, bude vždycky ta nejtěžší, u který máte nejvíc síle, takže si klidně dejte větší váhu a odejte to s ní. Další série už můžete ubírat. Neměli byste se před tou hlavní pracovní vysílit nějakýma třeba menšíma s menšíma váhama. Takže dal bych asi zhruba 3 pracovní série. Opakování můžou být zhruba od 1 do nějakých 6. To bude hlavně pro silový rozvoj, pokud pojedete vejš třeba kolem 8 až 14, tak je to spíš pro hypertrofii, takže se snažte ty opakování držet takhle nižší. Každopádně jedničky, maximálky nejezdíte tak často. Strašně lidí jezdí maximálky každý trénink. Když jste do toho nadšený a roste vám to, tak klidně zkoušejte jednu za měsíc. Já už osobně teď trénuju jednou ročně, protože mi se ta síla tolik neposouvá. Takže jedničky jezděte, ale ne maximálky každý trénink. Vždycky se snažte jít do selhání, takže narvat tam co nejvíc opakování, co zvládnete. Progresivně přetěžovat, to znamená o něco zvedat váhu nebo počet opakování, než jste zvedli minule, a tímhle vám ta síla bude pomáhat. Pokud máte iOS, tak použijte aplikaci Gravitus, tam můžete to progresivní přetížení sledovat, je to strašně zajímavá aplikace, já se vždycky podívám před tréninkem, kolik jsem zvedal minule, a chci zvednout vždycky o něco víc, buď o 2,5, po případě o opakování. Tímhle zaručíte v dlouhém horizontu, abyste progresivně přetěžovali. Samozřejmě se nic nestane, když prostě třeba v půl měsíce se nezlepšíte, ale v dlouhodobém horizontu byste se zlepšovat měli. Jsou tak nějak 2 způsoby, jak bench můžete cvičit. Ani jeden není špatný a ani jeden není nějaký extra správný. Jeden je za mě lepší, ale to si povíme. První způsob, klasický, vezmete bench, někdo vám tam ho tam nahodí, jdete dolů, nahoru neřešíte. Je tam většinou podraz pod hrudník, není tam negativní fáze. Tohle je za mě ten méně vhodný způsob, používal bych ho jedině k maximálkám toho, když chcete prostě zvednout nejvíc. Každopádně, pokud chcete budovat sílu, tak rozhodně bude mnohem lepší přidat negativní fázi. To znamená, nahodíte si to, teď se soustředíte, aby záda pracovaly, protože u toho benche strašně pracují i záda, brzdili to dolů, tu osu, jak jsem říkal, lámete, dotknete hrudníku, jdete nahoru. Třetí způsob ještě, což jsem zapomněl, je bench s pauzou. Ten pro ten silový rozvoj je taky strašně dobrý, je to ta negativní fáze. Sekundu vydržíte na hrudníku, nevypnete svaly, pořád jste v tenzi, ale zastavíte pohyb, jdete nahoru výbušně. Právě dole použijete hodně ty nohy. A je to super na to, aby se vám zvýšila síla. Mě to osobně fakt strašně na tom benchi pomohlo. Veškerý tlakový cviky se mi díky negativní fázi a té pauze zlepšily. Takže rozhodně vám doporučím střídat ty dvě fáze. Jednou si jít zabenchovat s negativní fází, po druhý zase se stopkou, nemusíte furt jezdit stopky, ale tu první fázi fakt dělejte jenom na PR-ka. Nedávám tolik jako tyhle dvě. Ještě si teda zopakneme, jak používat nohy, protože je to fakt strašně důležitá technika, kterou je potřeba si naučit. Jednoduše jdete negativně dolů, nohama jste zapřený už od začátku. Jakmile se dotknete hrudníku, nohama tlačíte do země. Je to něco takového, jako prostě v boxu boxeři používají taky strašně nohy, ten úder jde od noh, tak tady je to úplně to samý. Zapřete se nohama, jako byste se chtěli odrazit, nezvedáte nohy samozřejmě, máte u toho pevný střed těla, zatnete i zadek a přes ten pevný střed těla vám to pomůže tu fázi vyrazit. Takže to se fakt naučte, je to extrémně důležitý. Pomůcky, které u benche lze používat a já je používám, za prvý bandáže, křída, pásek. Na co teda budou bandáže, vám zpevněj zápěstí, takže pak u těžších vah, když už to takhle to zápěstí neudrží, tak vám to pomůže, abyste to měli rovný, abyste si tady natáhli svaly, něco si neurvali, takže je to fajn. Pásek vám zase naopak pomůže krásně se zpevnit, takže já ho taky používám u maximálek a křída klasicky, aby se vám to neklouzalo. Každopádně pozor, jsou to jenom pomůcky, necvičte s tím každý trénink, protože pak by se vám mohlo stát, že bez těch pomůcek nezvednete ani prd. Takže já klasicky cvičím většinou bez těch pomůcek, celý trénink, jenom když jdu na maximálky, tak si přesně dám bandáže, když to je fakt maximálka, tak i pásek, křídu a pomůže mi to třeba zvednout ještě o něco víc. Ale vy chcete samozřejmě trénovat, aby to zápěstí bylo silný i bez té bandáže, aby to ideálně udrželo samo. Tyhle doplňky používejte jenom zřídka. Všechny doplňky, co používám já na cvičení, najdeš tady na tomhle odkaze, nákupně podpoříš. Díky. Poslední část důležitá u benche je sparring partner. Vybrat si dobrýho člověka, co vás bude jistit, co vám bude pomáhat. Dobrý sparringové se neroděj, ty si musíte vytrénovat, takže nestrácejte trpělivost, když to kámošu nejde. Ale proč je důležitý? První funkci, kterou plní, je to, že tam je a jistí vás. Kdyby to na vás spadlo nebo viděl, že vy to nevytáhnete, pomůže vám, aby to na vás nespadlo a třeba se tím nezabili. To je velmi důležitá část. Druhá věc je, že vám pomáhá narodit osu.
což je taky velmi důležitý, protože v počáteční fázi máte ramena v nevýhodné pozici. Ve výhodné pozici jsou až tehdy, když si ten bench krásně přesunete nad sebe. Takže v téhle nevýhodné fázi vám pomůže to nadhodit a je to rozhodně super. A třetí extrémně důležitý bod je to, že vám pomáhají dopomoc s posledníma opakováním, co už by se třeba nezvládli, po případě vám ještě pomůžu s dvouma, který už nevytáhnete a vy takhle ještě víc progresivně přetížíte svaly, více zničíte. Takže to je za mě úplně super. Poslední bonusový tip, když na vás bench spadne, nemáte sparring partnera, tak tadyhle je ukázka, jak to zvládnout. Jednoduše tlačíte, vidíte, že už to nepůjde, tak jednoduše snažíte se to položit co nejvíc na břicho, z toho břicha se snažíte vykopnout nohy, aby se to dostali na pás a pak už to jednoduše zvednete přes nohy. Takže tohle je můj tip, každopádně vždycky radši používejte sparinga. V dalším videu se podíváme na to, jakýma cvikama podpořit sílu na bench press. Co cvičit, po případě jak já koukám na ten tréninkový plán hrudníku, jak ho zlepšuju, jakýma cvikama, kolik opakování a tak dále. Jo, těším se na další video, doufám, že ti to bavilo, pokud ano, piš mi to do komentáře, vážím si toho.